Proč byl přestup Griezmana fail? V dnešním videu si ukážeme, jak Griezmann odmítl Barcelonu, jak se choval o rok dříve a za jakých podmínek získal novou smlouvu nevynecháme ani kontroverzní chování Barcelony při přestupu a samozřejmě jako hlavní bod videa zhodnotíme, jestli to byl správný přestup a neměl přijít někdo úplně jiný. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal tradičné TV. Jaký je váš názor na přestup Griezmana do Barcelony, případně koho byste přivedli místo něj? Dejte mi to vidět do komentářů, ale teď už jdeme na samotný video. Nejdříve se trochu vrátíme do minulosti a připomeneme si, za jakých okolností Griezmann přestoupil. Sága Griezmann, Barcelona, Atletico se táhla téměř dva roky. Už minulý rok ho Barcelona chtěla koupit, jenže Griezmann podepsal rekordní smlouvu, díky které se stal třetím nejlépe placeným hráčem v Lelize a čtvrtým na světě. Více vydělala pouze trojce Messi, Ronaldo, Neymar. Díky téhle smlouvě Griezmann samozřejmě musel odmítnout nabídku Barcelony, zůstal v Atletiku a celý fotbalový svět ho oslavoval. Upřednostnil přeci malé Atletiko, což už dnes samozřejmě neplatí, ale v očích některých fanoušků je Atletico stejně pořád malý klub, který finančně nemůže konkurovat Barceloně ani Reálu. Což je z globálního úhlu pohledu pravda, ale na druhou stranu nejlepší hráči týmu jsou dneska placeni i v Atletiku naprosto královsky a můžou konkurovat těm úplně nejlépe placeným na světě. U Griezmann na to platilo dvojnásob. Podepsal tedy smlouvu, která z něj dělala jednoho z nejlépe placených fotbalistů současnosti a ještě za to byl oslovován. Tomu se říká geniální tah. Byl o to geniálnější, že přestože chtěl zůstat, jak sám vyhlašoval, neváhal si do smlouvy dát výstupní klauzuly, která se příští léto snížila z 200 na 120 milionů euro. Velice podivné rozhodnutí v momentě, kdy chcete v klubu zůstat, No, ale budíš, evidentně můžeme zpětně vidět, že Griezmann tam měl trochu jiný úmysl, že v momentě, kdy nechcete odejít, chcete zůstat, podepíšete novou smlouvu, tak se nehádáte kvůli výstupní klauzuli a nechcete, aby byla příští leto snížena. Tam prostě byl nějaký úmysl, ať se to fanouškům Griezmana líbí nebo ne. Ten, kdo však nebyl spokojený, byla přirozeně Barcelona. Jejich letní cílem utekl a hráč, kterého tolik chtěli, zůstal u Rivala, navíc s několikanásobně větší smlouvou, takže v případě budoucího vyjednávání by Barca byla v mnohem složitější pozici než tehdy v létě. Co se ale nestalo? Přišla pouze jedna sezóna a znovu se začalo spekulovat o přestupu Griezmana do Barcelony. Přestup se řešil prakticky celé léto, ale vzhledem k tomu, že výstupní klauzule byla 200 milionů euro, tak byla Barcelona ve velice složité situaci, protože Atletico nebylo ochotné o přestupu vůbec vyjednávat a nastavilo jednoduché podmínky. Pokud chcete Griezmana, musíte vyplatit výstupní klauzuly. S tím Barca dlouho otálela, jenže ve smlouvě byla doložka, díky které se klauzule na jeden měsíc se snížila na 120 milionů euro, čehož Barca samozřejmě využila, klauzuli vyplatila a získala Griezmana do svých řad. V tomhle chování Barcelony nevidím nic špatného, o klauzuli věděli, takže si počkali až spadne a následně Griezmana koupili za výhodnějších podmínek. S tím nemám žádný problém, nevidím v tom protiprávní jednání a z mýho pohledu je to naprosto pořádku. To, že vedení La Ligy celou situaci vyřešilo tím, že Barcelonu uznali vinou z porušení pravidel, ale následně jim dali pokutu ve výši stovek eur, stovek, připomínám stovek eur, tak ten je naprosto, ale naprosto směšný. Ale to asi není situace, do které bych se chtěl poušet nebo kterou bych chtěl řešit. Prostě jenom mi to přijde směšný a je to hodně divný. Ve zkratce z mého pohledu Barcelona není vina, takže neměla dostat pokutu. Ale na druhou stranu, když už je vedení La Ligy uznalo vinnými, tak pokud tam měla být v milionech euro, ale určitě ne ve stovkách. Jo, to je naprostý výsměch proti atletiku. Když už je teda uznali vinnými, tak prostě ta pokuta tomu má odpovídat a ne to, co se tady stalo, že pár stovek eur, to je naprosto, naprostý výsměch. Každopádně, abych celou tuhle část si jeho přestupem zhrnul, tak z mého pohledu měl Griezmann celou akci naplánovanou. Pouze využil atletiko k tomu, aby dostal lepší smlouvu a následně při přestupu do Barcelony o rok později měl mnohem lepší vyjednávací pozici. Z biznesového hlediska to byl chytrý tah a dokonale odbal všechny fanoušky, kteří mu věřili a drtivá většina z nich to doteď neprokoukla. Mně osobně se takovýhle jednání vůbec nelíbí a možná i proto vidím následné začlenění Griezmana do kádru Barcelony trochu jako zarostí učinění, ale k tomu se ještě postupně dostaneme. Jak teda Griezmann vlastně zapadl do samotné Barcelony? Nebudu tady hodnotit, s kým se kamarádí a jestli se tam cítí fajn, protože to nevím, ale co můžeme vidět je taktická stránka celého přestupu a jak se hodí do herního stylu Barcelony. To, že je Griezmann vynikající fotbalista, asi ten není třeba rozebírat, to všichni víme. Individuálně je fantastický, ale pro nás je podstatný, jestli je to typologický hráč, kterého Barcelona potřebovala. Odpověď je z mého pohledu naprosto jednoznačná, ne. Rozhodně to není hráč, kterého Barcelona potřebovala na levém křídle. Gris může nastoupit na třech pozicích, útočník, podhrod a pravé křílo, ale právě levá strana je pro něj nejméně přirozená. Každopádně vzhledem k tomu, že na pravém křídle je Messi, tak tady není o čem debatovat a není tam prostor, ale můj hlavní point při letním hodnocení přestupu byl, že dost možná se jedná o náhradu za Suárez. Jenže momentální situace v Barceloně vypadá úplně jinak. Vzhledem k tomu, že se nedotáhl přestup Neymara a Dembele je neustále zraněný, tak levé křídlo zbylo na Griezmana, což je přesně post, který mu ale vůbec nevyhovuje. Na jednu stranu to dává smysl, protože Valverde nemá koho dát na levý křídlo, ale Griezmann se momentálně dostal do podobné situace, v jaké byl minulý rok Coutinho. Valverde lepil Coutinho taky levý křídlo, ale přirozeně se mu tam vůbec nedařilo, protože to zkrátka nebyl jeho post a v Barceloně schytal obrovskou kritiku, že nedokázal navázat na své výkony z Liverpoolu, jenže zkrátka hrál v úplně jiným herním stylu a navíc mimo svůj přirozený post. Proto není zase takový šok, že se mu nedařilo a něco podobného klidně může potkat i Griezmana. Přece jenom jemu je post levého křídla mnohem blížší, protože je to útočník, zatímco Coutinho byl záložník, ale... Přesto to není úplně ideální z pohledu Griezmana, protože jeho potenciál by v útoku se naplnil určitě, nebo ukázal by, u jeho schopnosti by se zkrátka ukázaly úplně jinak. Valverde s ním momentálně zachází, ale naprosto stejně jako s Kutínem a nevypadá to vůbec dobře. Už při útočení je tedy Griezmann značně znevýhodněný a musí si zvykat na úplně jinou pozici než měl v Atletiku, protože pod Simonem se celá hra točila okolo něj. On byl tou hlavní hvězdou a přestože Atletiko hrálo defenzivnějším stylem, Griezmann měl vždy nejlepší výchozí pozici, aby naplno ukázal svůj potenciál. Teď je to pro něj ovšem velice složité už při samotném útočení, protože Griezmann není vyloženě rychlík ani individuálně nějak extra nadaný fotbalista, který by přišel přes tři protihráče. Je to zkrátka útočník, ne křídlo. Z pravého křídla může nastupovat pouze kvůli tomu, že pro něj jednodušší se dostat do zakončení, ale nejpřirozenější pozice je samozřejmě uprostřed hřiště, ať už v pozici klasického útočníka nebo podhrota. Přirozeně by tedy mohl nahradit Suareze s tím, že by na levém křídle dostal přednost buď Dembele, a nebo by přivedli novou posilu na levý křídlo. Dalším problémem je taky herní styl, jakým Barcelona pod Valvernem brání. Z rozestavení 4-3-3 se totiž při bránění přichází na 4-4-2, s tím, že právě Griezmann má tu defenzivnější roli při bránění a stává se z něj čtvrtý záložník, který má spoustu defenzivních povinností, zatímco dvojici Messi Suarez čeká na polovině hřiště a bránit příliš nemusí. Tady znovu vidíme obrovský rozdíl v jednotlivých rolích hráčů. Zatímco Messi se Suarezem dostávají volnost a můžou šetřit cíly na útočení, tak Griezmann je jedním z mnoha, kteří za ně musí makat přestože si nemyslím, že by byl nějak extra horší než Suarez, ale systémově to vychází tak, že levé křídlo má více povinností při defenzivě, no a Griezmann vzhledem k tomu, že je na levém křídle, tak má těch povinností více. Z toho můžeme vyčíst dva jednoduchý fakty. První je ten, že Griezmann nesedí do herního stylu Barcelony, protože nutně potřebovali koupit levé křídlo, které nezískali a zároveň ani Barcelona nesedí Griezmannovi, protože nedokáže maximalizovat jeho potenciál, naopak ho ubíjí v roli, která mu úplně nesedí když jsem ho viděl v Praze proti Slávii, tak mi bylo líto, že se takhle trápí a byl na té pozici doslova zoufalý. Jo, ono, když víte Griezmana, u kterého víte, že je to top hráč, jeden z nejlepších na světě a úplně na jiné pozici, jak se tam trápí přes nohu a snaží se aspoň něco vymyslet a tlačit se do středu hřiště, tak je to škoda, protože takovýhle fotbalisti by se měli dostávat do pozic, nebo měli, systém by jim měl být natolik upravený, aby dokázali využít svůj, na, svůj plný potenciál. A zkrátka, když máte na hřišti Suarez i Griezmana, tak je to hodně těžký. Jasně, šlo by to v Diamantu, neviděl bych v tom problém. Messi by mohl hrát v podrotu, suarez Griezman v útoku a o kraje hřiště by se starali krajní beci. Jasně, šlo by to i takhle, ale Valverde si stojí zatím, že 4-3-3 funguje a Griezman to bohužel odnáší na levém křídle. Z mého pohledu je celý přestup úplně špatný po všech stránkách. Samozřejmě situace se může rychle otočit, stačí, aby Barcelona někoho koupila na levý křídlo a Griezmann se přesunul do útoku místo Suareze, ale momentálně to není výhodný ani pro Barcelonu, ani pro samotného Griezmanna. Já myslím si, že v tuhle chvíli nikdo nevyhrává. A nevyhrává ani Atletico, který za ní dostalo 120 Mega. A vlastně tu stejnou částku investovali do Felixe. Čímž nechci říct, že byl Felix špatný. Je to obrovský talent a jednou tu může být vynikající fotbalista, už teď je skvělý. Ale přece jenom za stejnou částku vnitř Griezmana a Felixe není úplně ideální ani z pohledu Atletika. Takže mně přijde, že tohle je tohle lose-lose-lose situace. Griezmann, Barcelona, ani Atletico nevyhráli. Nikdo z nich podle mě na tom není úplně ideálně že by si mohl říct, hele, tohle byl skvělý obchod. No ale dejte mi vidět vy schválně do komentářů, jak celou situaci vidíte, jestli se vám Griezmann líbí v Barceloně, případně jak vidíte herní styl Barcelony a kde by podle vás měl v Barceloně Griezmann nastupovat, na jakém postu ho vidíte vy. Můžete se rozepsat v komentářích, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj. Ahoj.